Ahoj všichni, já jsem Martin, dělám tady v upliftingu spoustu věcí, skoro úplně všechno, ale dneska vám řeknu něco o tom, jak jsme dělali velký data v Javě a proč to bylo v Javě, i když abych to třeba napsal jinak a tak. Tak, začneme, já jsem to zkusil udělat tak, aby tam bylo od něčeho trošku vždycky pro každýho, takže na začátek takový trochu high level overview, jak velký, co jsou to velký data, jak velký data můžeme mít, a nějakou trošku taxonomii. Potom se chci podívat na jednu konkrétní technologii, kterou jsme na to používali. A potom nějaký praktický typy, které jsou šíř využitelný, když chcete napsat něco, co jako musí běhat rychle na JVMC. A jak takovýhle distribuovaný systém pro nějaký výpočty třeba nasadit, abyste se z toho potom nezbláznili. A vymyslel jsem si na to takový ilustrativní příklad, kdy budeme chtít vyrobit aplikaci, která má úplně skvělý záměr, a to optimalizovat parkování ve městě tak, že budete mít chytrý dopravní značky, který, když někam pojedete, tak vám budou ukazovat, hele, tamhle bys zaparkoval líp, když jedeš tamhle. A aby jsme tohle toho dosáhli, tak budeme používat vstupní data z dopravních kamer, které jsou rozmístěné různě po silnicích a vždycky vám řeknou, že okolo projelo auto s nějakou SPZ-kou. A tyhle ty data se vám sezbírají z celého města a přijdou nějak k vám. Ty data budou samozřejmě anonymizovaný, protože nemůžete nikdy říkat žádný SPZ-ky konkrétně, abyste nemohli sledovat lidi. A bude to v nějakým hezkým binárním TCP spojení, protože to, jasně, protože těch dat bude relativně dost. A jasně, k tomu vyřešení toho problému přistoupíme tak, že se to město rozdělíme na nějaké oblasti a ve chvíli, kdy auto projede okolo nějaký týhletý kamery, tak my budeme vědět, že se přesunulo nějakým směrem z nějaké oblasti jedné do druhé. A tím pádem my takhle dokážeme sledovat, kde se to auto nachází a tím pádem třeba i kde to auto parkuje. A tak budeme vědět, že v této oblasti je v tuhletu chvíli prostě 3000 aut a že se tam asi bude parkovat dost špatně. Oproti tomu o dva bloky vedle, tam těch aut bude jenom pár a tak můžeme ty lidi nasměrovat na to místo. Tak. Tenhle ten ilustrativní příklad teda budu používat během té přednášky. A když se teda chceme pustit do řešení takovéhohle problému, tak je potřeba se podívat na nějaké základní charakteristiky toho našeho problému a podle toho si vybrat, jak ho budeme řešit. Jednak teda řekneme si, dobře, tak máme velký data, aut jezdí spousta, tak jako první si řekneme, jak ty data budeme dostávat. Jestli je budeme dostávat v reálném čase, prostě když přijede auto a projede okolo kamery, tak za 2 vteřiny se někde u nás objeví nějaký kousek dat, že tohleto auto projelo okolo této kamery. Nebo to může být v nějakých mikrobečích, že ta kamera prostě nám každou minutu pošle seznam aut, který okolo ní projeli. A nebo to může být potom vyloženě batchový zpracovávání, který pro tuto, který tady úplně asi nevyužijem, ale prostě to byste dostali data třeba za celý den nebo týden z té kamery a potom byste měli nějaký veliký systém, který by chtěl přežvejkat. Tak, další věc, na kterou si potřebujete odpovědět, je, jak velký data vlastně máte. Protože si můžete myslet, že máte velký data, ale ve skutečnosti to jsou nějaký stovky událostí za vteřinu nebo něco takového, což v podstatě zas tak velký není. Zároveň, jestli máte gigabajty nějakých dat, tak to zase taky tak velký není. Až v nějakých větších bych mluvil o velkých datech. A tak je potřeba se rozhodnout, jestli opravdu ten big data přístup potřebujete, nebo jestli vám stačí něco malého a efektivního. A potom taky samozřejmě potřebujete vědět, jaký výpočetní prostředky máte k dispozici. Takže jak velkou máte linku do internetu, potom jaký procesory výpočetní výkon máte k dispozici, případně grafiky nebo tak. Když to budete stavět na AWS, tak kolik zaplatíte za ty data, co vám tam potečou, kolik ramky budete potřebovat, kolik si musíte koupit a taky kolik dat budete potřebovat persistovat a jak rychle. Jestli potřebujete SSDčka nebo vám stačí magnetický pásky nebo tak. Tak, v tomto našem ilustrativním případě to budou data spíš v reálném čase, protože se mi to víc hodí. Microbatche by to taky mohly být, ale k tomu bychom potom přistupovali trochu jinak. A řekněme, že to budou stovky tisíc událostí za vteřinu, co k nám potečou. Což už
jako, což už si trochu žádá nějaký vyšší řešení než nějaký kousek C++, který to bude přežvejkávat. Tak, já jsem trochu nastřelil to, jak bych tohleto řešení pojal. A tenhle ten obrázek je tak trochu tentativně mířený tak, že je to modelovaný jako průtok dat nějakou sekvencí transformací a takovýhle věcí. I když se na to dá nahlížet různě. Protože ve finále to na takovýhle model vede. A začíná to tak, že tady na začátku máte nějakou trubku, kterou k vám tečou data. A v těch datech je napsaný nějaký anonymizovaný IDčko SPZky a potom okolo který brány projelo, který kamery. Vedle toho máte tabulku nějakých bran, což jsou data, co máte předem připravený. A víte, že když projede okolo brány 1, tak přijede do oblasti 21. Takže nejdřív zjistíte, že když auto projelo okolo brány 1, tak přejelo do oblasti 21. Potom v dalším kroku si potřebujete držet, kde to auto bylo předtím, protože vy tady dostanete informace jenom o tom, kam přijelo, ale taky ne, odkud odjelo. Takže když chcete počítat, kolik je kde aut, tak potřebujete i tu původní informaci, takže tady máte nějakou komponentu, která si pamatuje, kde který auto je. A tuhletu zprávu o tohleto obohatí. A potom je tady ta poslední opravdu počítací komponenta, která když víte, že auto, ať už libovolný, to je asi v podstatě jedno, že ho tady máte napsaný, jelo z oblasti 10 do oblasti 21, tak v oblasti 10 auto odečte, v oblasti 21 auto přičte. Takže potom tady máte tabulku toho, v jaký oblasti je kolik aut, a potom je tady akorát poslední komponenta, která to nějak prezentuje těm značkám, a na výstupu z ní vylezou nějaké doporučení. Například značka tahleta má říkat, že má ten řidič spíš odbočit doprava, než jet rovně, protože vpravo se líp parkuje. Tak. Tenhle ten systém má v sobě různé věci, různé komponenty. Jedna, která je tam ta trubka, kterou to přijde, respektive ten interface, ve kterém to z té trubky vyleze k vám do systému. Máte tam nějakou statickou databázi, kterou si potřebujete předem sehnat a ke který to přistupuje. Potom tam máte dynamické tabulky, které jsou relativně velké, protože bude to velké město, tak tam budete mít 10 miliony aut a všechny si je musíte pamatovat. A potom tam máte nějakou tabulku, která je sdílena mezi různýma komponentama. K této tabulce přistupuje jak tahle komponenta, která ji updateuje současnýma datama, tak potom ta výstupní dotazovací komponenta. A potom nakonec tam máte nějaký interface pro dotazy, ať je to jako cokoliv, ať je to nějaký REST, nebo GRPC, nebo SOAP, nebo co byste chtěli. Tak, potom další, co je potřeba si uvědomit, je, jak velký jsou ty které komponenty, které tam máte a kolik toho budou potřebovat. Takže jsme si řekli, že nám tam budou test nějaký statisíce událostí za vteřinu. Řekněme, že máme nějaký tisíce oblastí. Budeme mít 10 miliony aut. Tato tabulka bude opravdu fakt opravdu velká. Tady z nějakého důvodu máme 100x víc oblastí než na začátku. Ne, máme, už to vidím, máme 10 tisíce bran a 100 tisíce oblastí. Tak, to je zvláštní, ale dobře. A tady jsem tak napsal, že to bude nějaký hezký apíčko restový, ale to v příštím kroku stejně zanedbáme. Tak, jako první, co by mě napadlo, kdybych tohleto viděl, tak bych si řekl, že to není tak velký. A že bych teda, nebo respektive, kdyby to byl menší problém, tak si řeknu, že na to postavím nějaký monolitický systém, protože to bude prostě jednodušší. A abych si to ještě zjednodušil úplně, tak jak jsem říkal, zanedbám tuhletu výstupní část, což je stejně, bych asi implementoval jako nějakou jinou servisu. Takže tu pro příští příklady zanedbáme. A monoliticky kde bych teda musel použít Java, tak by tam na začátku byl nějaký socket, který by z nějakého input streamu vyčítal ty informace. A pak by tam prostě byla posloupnost funkcí, která by tady gate info by si šahlo do nějaký hashmapy, která by byla vytažena z databáze do paměti, aby to bylo rychlejší.
Šáhlo by si tam pro ty obohacovací informace. Tady by byla nějaká velká hashmapa, která by si pamatovala, kde který auto je. A nakonec tato počítací komponenta by to samotné počítání dělala do Redisu, protože k tomu potřebujeme přistupovat i z těch dalších, i z té výstupní komponenty, která by to počítala. A takhle, když bychom to postavili, tak ve finále by ten systém nějak vypadal nějak takhle. Koupili byste si nějaký velký kus železa, k tomu byste připojili tu trubku, ze které tečou data, deploynuli byste tam svou aplikaci, ten Redis, měli byste nějakou databázi, nějaký API server, pustili byste to a ono by to jelo. A běželo by to krásně a potom najednou byste se chtěli připojit další město, nebo by se město rozrostlo, protože by k sobě připojilo nějaké sousední město. A vám by začalo týct víc dat a potřebovali byste je furt zpracovávat, tak byste to vyřešili tím, že byste si koupili větší kus železa a doufali byste, že ten systém, kterým jste to navrhli, se dá nějak interně paralelizovat, aby se těch 10 jader neflákalo, když dvě pojedou. A takhle byste to mohli dělat jenom do určitého bodu, do té chvíle, než vám buď to přestane stačit slide na velký server, nebo vám dojdou velikosti instancí na EVSku. A potom byste se potřebovali pohlídnout po nějakým jiným řešení. My když jsme teda ten podobný systém stavili, tak to na začátku bylo malý. A tak jsme zvažovali, jestli to neudělat nějak takhle monoliticky. Ale rozhodli jsme se pro distribuovaný přístup, protože jsme nevěděli, kolik se tam bude připojovat dalších měst a jak moc to poroste a jak rychlý to bude a tak. A proto jsme si zvolili nějaký framework pro distribuovaný zpracovávání takovýchhle streamů dat. Tehdy, když jsme to dělali, tak nejpoužívanější a nejlepší byl Apache Storm, případně má rozšíření Trident, jestli jste o tom někdy slyšeli. A v poslední době se taky hodně rozmáhá Apache Spark, který má nějaký plugin pro takovýhle streamovací data. A určitě jsou ještě minimálně dva další Apache projekty, které jsou na zpracovávání streamovaných dat. Ale my jsme se rozhodli pro ten Storm. A tyhle ty projekty, tyhle ty frameworky za vás řeší nějaký kousky toho řešení, které jsou potřeba a které by bylo otravné zařídit, ale prostě se bez nich neobejdete. Postaraj se o to, že ty výpočty budou nějak rozdistribuovaný mezi víc vašich nějakých výpočetních nodů. Postaraj se o to, že se vyřeší, když nějaký nód umře, takže se to dynamicky přerozdělí někam jinam ta práce a neschoří celý ten systém. Postaraj se o předávání zpráv mezi těma komponentama, protože to by tak bylo jako netriviální se sám zařídit. A postaraj se o to, že máte nějaký garance toho, že ty zprávy, které si ty komponenty mezi sebou předávají, se opravdu doručejí. My jsme to postavili na frameworku, který jsme měli Apache Storm. A ten vám vlastně poskytuje abstrakci pro to postavit takovejhle systém. Ten Storm v podstatě funguje tak, že vy si definujete něco, čemu oni říkají topologie. A je to takovýhle acyklický graf nějakých komponent, který provádějí svoje operace. Na začátku jsou vstupy dout, oni tomu říkají spout, tak proto se tam kreslí kohoutek. A potom tady jsou ty jednotlivé výpočetní operace. A vy si takovýhle graf nadefinujete si, odkud ty zprávy tečou kam. A ten Storm se potom stará o všechno za vás. Postará se o to, jak se tyhle ty výpočetní jednotky rozvrhnou a rozdělejí mezi vaše servery, který máte. Postará se o to, že když jedna tato krabička schoří, tak to celý nepůjde do háje. A má spoustu vestavěných věcí pro nějaký další komponenty, které byste chtěli používat. Třeba kdybyste to chtěli mít v Kafce nebo tak. Ty data z těch aut kvůli nějakým silnějším garancím, tak prostě je vestavěná komponenta ve Stormu, která to dokáže vyžídat z Kafky a nemusíte pro to dělat vůbec nic. A poslední výhodou je teda, že ten Storm má dost aktivní komunitu a když napíšete do mailing listu, tak vám vždycky někdo odpoví. To bylo velmi sympatický. Takhle nějak to vypadá, když si nadefinujete nějakou topologii a pustíte ji do toho svého klastru. Máte nějaký tři noudy. Mezi ty tři noudy se rozdělejí ty výpočetní tásky s tím, že ta jedna kapička reprezentuje task jako logický task. Prostě vem SPZ a obohatí o předchozí lokaci.
A tenhle ten task může mít víc instancí, které jsou nezávisle rozhazované po tom klastru. A mezi nima tečou nějaký streamy entic, což znamená, že tam nemáte tam žádnou jako silnou typovou kontrolu nebo něco takového, ale vzhledem k tomu, že ty grafy nejsou tak složitý, tak není tak těžký se o to postarat. Ale logicky jsou to nějaký entice, které tam projíždějí. Co se implementace týče, tak ty jednotlivé spojení jsou implementované v Apache Swift, což znamená, že to může být jako víceméně efektivní, je to nějaký generovaný kód. Ten kód si můžete nagenerovat pro libovolný jazyk, ale tady jsou ty klienti jenom pro JVMku. Tyhle ty samotný, celý ten framework byl kdysi napsaný v Clojure, teď je přepsaný do Javy. A takže přirozeně ty komponenty, které tam běžejí, tak běžejí většinou na JVMce a jsou napsané v Javě, je proto nejlepší podpora. Ale protože spousta lidí neměla ráda Javu, tak se proto připsalo rozšíření, který vám dovolí si napsat tu výpočetní komponentu v libovolném jazyce a ty data bude dostávat na standardní vstup a potom bude svoje výstupy posílat na standardní výstup. To jsme si nevybrali, protože nám to přišlo takový na to divně naroubovaný. A trochu jsme se toho báli, ale nevím, třeba by to bylo dopadlo dobře. Tak, tohle je stejný obrázek jako předtím. A kdyby jsme tenhle ten, nechci říkat algoritmus, ale tuhletu procesovací pipeline chtěl implementovat ve Stormu, tak by to vypadalo nějak takhle. Každá tohleta oranžová krabička, nějaká ta logická funkce by měla víc replik. A Storm by se nám staral o to, že bychom si mezi sebou přeposílali ty zprávy, tak jak se mají. A každá tato krabička by potom měla svoji nezávislou tabulku toho, kde je který auto a kolik je kde aut a tak. Až na to, že ve chvíli, kdy to, ten výpočet takhle rozdělíte, tak se musíte postarat o to, aby správný kusy dat dorazily do správného výpočetního noudu. Takže tady tato trojšipka musí být relativně chytrá. A proto má Storm úplně skvělý vystavený řešení, kdy vy u každých těchto multišipek můžete říct, jak se ty multišipky mají chovat. Takže třeba tady v tomto případě je úplně jedno, kam se pošle, takže tam řeknete, pošle to round robin nebo na náhodnou instanci. Ale tady u těchto chytřejších šipek můžete přesně definovat, na kterou výpočetní instanci má ta zpráva zařídit. Takže tady typicky si vemete nějaký ten hash SPZky modulo počtem instancí a na tu instanci to pošlete. Takže velice jednoduše rozdělíte práci mezi víc nějakých workerů, aniž byste se museli moc starat o nějaký složitý víceprocesový věci. Tak. A jelikož jako jsou to velký data, tak je to napsané v Javě, což je jako upřímně je to nic moc, ale dá se to. A jsou dvě řešení, buď to si koupíte 10x víc, když vám to začne jako růst, tak si koupíte 10x víc serverů, když jste velká firma, anebo to napíšete nějak optimálně, aby to běželo třeba v těch 10 serverech stejně rychle jako můj notebook a C++. A k tomu jsme v této pipeline našli tři takové hlavní příležitosti k optimalizacím. Jedna je Java Native I.O., který vám poskytuje rychlejší I.O. než jsou streamy a velmi dobrý interfejs k přístupu k binárním datům a nějakým deserializacím z toho streamu na vstupu a tak. Potom je to Kolobouk, což je taková vtipně se jmenující knihovna, která implementuje strašně efektivní hashmapy a strašně rychlý pro primitivní datové typy v Javě. A potom tady v rohu se krčí Redis. Já jsem bohužel jsem tam líp nevešel. A osvědčilo se nám pipelinovat dotazy do Redisu. I když Redis toho zvládne strašně moc, tak přece jenom vždycky je kde přidávat. Tak. Co se týče Native I.O., to je věc, která se často hodí. A i když v Javě byste klasicky, v klasickém Java I.O., byste si otevřeli socket, z toho byste dostali nějaký input stream a z toho byste si vyčítali nějaký byty. Native I.O. má na tohleto svoje vlastní interfejsy, svoje vlastní implementace. Pracuje to na principu něčeho, čemu říkají kanály. Jsou jako socket kanál, který
vám zpracovává síťovou komunikaci, pak jsou nějaký file kanály, který zpracovávají data ze file systému a tak dál. A takovýhle kanál si otevřete, připojíte se k nějaký adrese, má to i neblokující módy. A potom můžete nativně a velmi rychle používat javovský byte buffer, což je třída, která obaluje, neobaluje nic jiného než pole bytů, ale to pole bytů obaluje efektivně a hlavně velmi snadno z něj umožňuje vyčítat různý primitivní datový typy. Prostě jste na nějaký pozici a víte, že další 4 byty jsou integer, tak v C++ to máte na půl řádku, v Java byste se z toho zbláznili, ale v byte bufferu prostě řeknete bytebuffer.getInt, ono vám to vyšle integer, posune to nějaký interní pointer a víte, že další 4 byty jsou zase integer. Takže takhle velmi snadno a rychle z toho vyčítáte. A je to rychlý a pro tyhle ty binární low-level data je to velmi elegantní. Jinak bych to dělat nechtěl. Tak, potom další z těch zajímavých věcí je Kolobouk, což je knihovna, nebo respektive ona to není knihovna, bývala, ale už není, která vám generuje, kód velice rychlejch kolekcí, hashmap setů, které jsou těma hashmapama řešený a tak dále. A ve chvíli, kdy vy to chcete používat, tak si definujete svůj vlastní interface mapy, který má nějaký konstruktor, to je podle dokumentace, a řeknete, co všechno má ta vaše kolekce umět. Že má umět, bude to mapa, a bude umět get intový hodnoty podle intového klíče, put, potom bude umět zobrazit ten svoje klíče jako množinu a bude umět inkrementovat záznam atomicky. A nadefinujete si defaultní hodnotu. A ve chvíli, kdy tohleto prožnete nějakým jejich generátorem kódu, tak vám z toho vyjede nejrychlejší hashmapa podle všech benchmarků, jakou JVMka umí. Je to strašně skvělý a je to hlavně maličký. Vůbec to jako nezabere spoustu místa, tyhle ty mapy. Když to ještě dřív to byl, dřív jako tu knihovnu neposkytovali ty generátory, ale samotný vygenerovaný třídy, potom ta knihovna měla 30 mega. A bylo to takový nešťastný, teďka tuhle tu knihovnu generující potřebujete jenom při kompilaci a do té samotné aplikace dostanete jenom minimální implementaci toho, co potřebujete. Další výhoda tohohle toho je, že, a k tomu se dostanu, je, že tyhle ty třídy a tyhle ty kolekce pracují s primitivníma typama. Tohle je opravdu int a není to integer, takže se nemusíte starat o žádný objekty a boxování a unboxování a tak. A jste strašně šťastní, když vám tam lítají 100 000 intů za vteřinu, takže jsou to fakt jenom inty a ne integery. Tak a nakonec pipelineování v Redisu, to je jenom taková rychlovka. Normálně, když byste si otevřeli připojení do Redisu, tak byste řekli prostě Redis delete nějaký klíč a ono by to šlo tam zpátky, potom byste smazali další. Ale v rámci zrychlení, aby se nemuselo čekat na ten round trip do Redisu a zpátky, tak vy si můžete tyhle ty příkazy nacpat do něčeho, čemu se říká pipeline, a tenhle ten batch příkazů do toho Redisu poslat a počkat na odpověď na všechny ty příkazy najednou. Takže platíte jenom jeden round trip a ne 1000. Je potřeba to benchmarkovat, jak velký pipeline chcete, abyste to zase nepřehnali, ale vyplatí se to. Tak. A nějaký obecný typy, který jsme jako vypozorovali, když nám tenhle ten systém běžel, je, že jako vždycky, i když se v Androidu prostě píše view nějaký animace, tak je potřeba se dávat pozor na alokace, protože když 100 000krát za vteřinu alokujete nějaký objekt někde, tak je potom z toho ta JVMka nešťastná. V rámci tohohle toho je potřeba si dávat pozor, jestli máte int nebo integer, protože z toho jsme taky chvilku byli nešťastní. Taky zároveň v rámci toho jsme začali hodně přepoužívat buffery, aby se nealokovaly po každý nový, při každém zpracování nějaký entice. To bylo takový... Tak. Docela striktně jsme používali string builder. Já nevím, jak je to v novějších Javách, ale kdysi v Javě konkatenace stringů byla děsnej pain. A vždycky mi říkali, že musím používat string builder, tak ho všude používám. Třeba je to teďka už lepší. A další věc, co se nám osvědčila, je jednou za čas manuálně říct systém GC a pustit garbage collector, když třeba není tolik práce.
protože ačkoliv se říká, nebo ačkoliv ve specifikaci je psáno, že tohle to je jenom hint pro tu výjimku, že by to mohlo být dobrý, tak nám to ta výjimka udělala vždycky a potom se jí výrazně ulevilo. Kdyby jsme čekali na to, až ona sama dojde k tomu, že má udělat nějaký velký garbage collect, tak by se nám na tom utavila a zase by byla podstatně nešťastnější, než byla potom letom. A potom jsme se taky hodně zkamarádili s Visual VM, což je free nástroj. Vyexpozujete si port nějaký, ideálně jenom do vnitřní sítě, abyste to nevystavili do světa. A vidíte, co se tam děje v té výjimce. Hlavně je to zadarmo. Tak, to byly implementační detaily a teďka ještě máte ten systém napsaný a teď ho potřebujete někam nasadit na nějaký opravdický železo. A jak bychom to mohli udělat? No tak, my jsme se rozhodli, že použijeme Docker. A trochu jsme se toho báli, ale nakonec jsme zjistili, že je to úplně skvělý řešení. Koupíte si nějaký 3 servery a každá tato šedivá krabice je jeden kontejner. Ten Apache Storm potřebuje pro svůj běh zookeeper, ve kterém se orchestruje. Potom tady má zároveň nějakého svého orchestračního agenta, který rozděluje práci tím jednotlivým workroom. A potom na každém serveru je program, který se jmenuje Supervisor a který mu vy předělujete práci. Potom tam jsou ještě nějaké redisy pro to přepoužití. Každý z těch supervizorů má v sobě nějaký sloty a navenek říká, prostě já mám tady 3 volné sloty, do kterých můžu přijmout nějakou práci. Typicky třeba jeden slot per jádro nebo něco takového. A takhle vy to rozdělíte a potom tam nahrajete tu svoji definici topologie, což znamená těch komponent, který v ní jsou a který komponenty přeposílají svoje zprávy kam. A on se tam takhle rozhodí a sám zařídí, že ty komponenty spolu můžou komunikovat, že spolu komunikují efektivně, že když tato krabička schoří, tak se nasadí někde jinde a nasadí se znova a tak. A jo, tady jsem ještě chtěl zmínit, že takhle ono těch úrovní, na kterých se rozděluje práce v tom Stormu, je asi 5. Já jsem tady zjednodušil do 2. Ale jsou tam nějaký sloty, pod tím jsou workery, pak jsou exekutoři a je to strašně složitý. A máte opravdu velkou volnost v tom, jak se ta zátěž rozdělí mezi ty stroje. Ale takhle pro zjednodušení je to takhle. Potom ty samotné kontejnery můžete na ty noudy rozmisťovat podle svého uvážení svou oblíbenou orchestrační technologií pro kontejnery. A dokud jsme se trochu báli, ale bylo to super. Jednak jsme se báli síťování a nějakého overheadu, který na něj Docker má. A na to je spousta benchmarků. Já jsem sem žádný jako neuváděl. Ale když jsme používali host networking pro ty kontejnery, což bylo v pohodě, protože máme docela dobře definovaný layout těch kontejnerů na našich nodech, tak tam žádný overhead jsme jako moc nesledovali, nebo možná tam byl, ale nikdy to pro nás byl bottleneck, takže jsme to moc neřešili. Stejně tak IO na disk pro nás nikdy nebyl problém, i když jsme to všechno měli v kontejnerech. Strašně snadno se to tam rozmisťovalo. Jako naše oblíbená orchestrační technologie tou dobou jsem byl já, který jsem tam do SSHčkoval a pustil jsem správný kontejner na správných serverech. Ale i tak to bylo úplně v pohodě. A úplně nejlepší věc na tom byla, že já jsem mohl vzít nějaký Docker Compose a celou tuhle tu věc, byť v trochu zmenšený formě, si pustit u sebe na notebooku a normálně si to tam rozjet a jelo to v podstatě v identickém prostředí, jako to potom u nás na produkci. Byť jako mi z toho hodně jel větráček, ale pro nějaké otestování to bylo naprosto k nezaplacení. Takže s tímhletím rozhodnutím použít proto Docker jsme byli velmi spokojeni. A to je ode mě všechno. Tak doufám, že jsem se nějak dotknul nějakého tématu, co aspoň trošku zaujalo každýho a děkuju za pozornost. Tak někdo by se rád na něco zeptal? Když máš prázdný stav, no tak to se tam, ono po čase to dokonverguje do správního stavu. Nebo jako, když to auto,
nevíš, kde je. Nebo jako tohleto, neřešili jsme přesně tenhle ten problém, řešili jsme trochu podobný problém, ale do pár hodin to bylo v pohodě. No. Mhm. Jaký byl důvod vlastně řešit v Javě? Jaký impuls? No, prvotní impuls byl ten, že jsme se rozhodli to opravdu napsat jako nějaký distribuovaný řešení a nevázat se tím, že si to celý napíšeme sami. A ve chvíli, kdy jsme si vybrali ten Storm, tak prostě se proto tehdy psalo v Javě. A jak jsem říkal, byla možnost to napsat přes ty nějaký nativní věci a standardní vstup a výstup, ale to nám přišlo takový divný. Takže proto Java. Proč jste se vybral zrovna ten Storm? Zmiňoval jsi nějaký jiný alternativy? Tak jaký? Oni tehdy moc neexistovali. Prostě třeba ten Spark, ten je asi rok novější, než když jsme začínali tenhle ten projekt. A já jsem se tehdy s tím Stormem potkal ještě ve škole, kdy nám o tom něco ukazovali a líbilo se mi to, vyzkoušel jsem si to, fungovalo to dobře, tak jsme to použili. Potom jsme byli příjemně překvapení tou komunitou, že opravdu, když jsme měli problém a napsali, tak to pomohlo bezvadně.